Dobrý den lidi, moje jméno je Venden a vítám vás u dalšího videa ze hry Napoleon Total War číslo 2. Máme pokračovat v Napoleonově tažení, a to v Itálii. No, tak nezbývá vám nic jinšího, než jít na to. Doufám, že se vám tato série bude líbit a doufám, že se vám budu líbit i já. Snad to bude takové pěkné. Some men live a simple life, while others have a fire that threatens to engulf the world. I do not know when the fire in Napoleon first burned. Perhaps he had always had a destiny, but sometimes destiny can use a little help, or even a revolution. The old ways were drowned in a tide of blood. A man could be whatever he wanted if he could weather the storm. In 1796, Napoleon was sent to command the army of Italy. We knew that Austria would fight in Germany. We knew the Italian campaign had become pointless. Napoleon thought differently. That was his talent. I will lead you through the most fertile plains in the world. You will find there honor, glory, and riches, he told us. The soldiers listened, but they didn't believe. They had long been without hope, without glory. Doufám, že jste si užili... Doufám, že jste si užili tohle video, jak Napoleon jde do Itálie. A máme tady mapu Itálie. Máme tady úkol dostat se zde a prolomit pruské paznechty, kteří chtějí mířit na Francii. No, a přijde vám divné, že tady to jsou Sardíňané, Sardinia, ano, ve válce jsme, tak ti jsou z Prusy, takže ti Prusy si normálně chodí přes jejich územích a s nima napadají Francii. No, takže kdybyste se divili, tak to je kvůli tomu, že jsou spojenci. No, máme tady Jean Sourier, generální stráž. Pak tady máme Cuirassiers, kavalery, dělostřelectvo s koňmi, výborně. Cuirassiers, lehká pěchota, mají větší dostřel, revolucionářská pěchota, národní garda, domoobrana. Teď máme Napoleona. Co má Napoleon? Dragouny, šestilíberky, dvakrát, řadoví granátníci, řadoví fizilíři, revoluční pěchota, revolučná pěchota a národní garda. Inu, co můžeme vyrábět tady? Máme tady dalšího velitele. A ten má tady národní gardu. Ale to je domoobrana, to moc kvalitní není, když se dívám na ty čísla. A revoluční pěchota, řadová pěchota. No, co můžu stavit? Infrastrukturu. To se podívám potom. Lepší kasárny. To nám moc nedá, to nám dá prachy. Aha. Tak to postavíme. A nábor. Můžeme tu Cuirassiers, řadoví fizilíři, revoluční pěchota, národní garda a domoobrana. Tak tito jsou asi nejkvalitnější pěchota, co můžeme mít. No, to nemáme, tak vyrobíme 2 pluky.
A tyto borce, vojsko, to šupáky pošleme k Napoleonovi. Ten potřebuje tady pomoc proti tímto a ti, co se tady vyrobí, půjdou za tímto generálem. A tento to má. A potřebovali bychom i nějakou kavalérii. S nima hýbat nebudu. Nevím. Ale ještě zkusím. Dobře, zdrhli. Jo. A teď je zkusíme pronásledovat. Divíte se proč? Já taky. Ale zkusíme je dohnat. A zablokování cesty. Tak. A teď si ukážeme první bitvu. Oni tady mají posily. Ukážeme si první bitvu Napoleonovi. Doufám, že nedostanete anální bolesti z mé taktiky. Ale doufám, že to bude v pořádku. Snad doufám. Uvidíme, co se z toho vyklube. Nevím, jestli to dohraju. Snad jo. Uvidíme. Ale možná to dám na 2 party, protože nechci. Já bych chtěl mít ty 20minutové víc. Do té půl hodinky bych chtěl mít ty videa natočené, takže ten upload je takový už na ty 20minutové. Na ty 20minutové až na ty 30minutové je takový dobrý upload, jo, takže takže, co nám tady můžeme, vždycky si vemte děla a podívejte se, kde je nějaký lepší kopeček, na které ty děla můžete dát a dejte si takto, jako mají výhled, to fakt pomůže. I ty stromy, prostě to se zasekne i o ty stromy a oni mají tak dobrou pozici. Ty děla tady mají úplně perfektně nasazené, kdyby je dali sem, ale to počítač neudělá. Já bych je mohl dát, aby byly nějak užitečná. Tady je takový dobrý kopeček. Ale to jaksi nám nepomůže. No, tady je napřed terén. Myslím si, že děla nepoužijem v tuto chvíli. To mě mrzí. Budu muset použít jen pěchotu a kavalérii, abych zkusil rozroubat tyto paznechty. A uvidíme, jak to půjde. Takže děla dáme dozadu, aby nám je nezničili. Tak můžeme zkusit tady rozložit. Tak nemají celku. Nebudou to palebnou pozici. Dávajte si pozor, aby vám nestříleli. Vlastně, že no tak tady to zkusíme, tady to vypadá lepší. No a tady no, já nemůžu ty děla postavit lepší. Nemůžu jít tady, protože tady mají kavalérii a rozsekali by mé děla. Takže by to nebylo moc dvakrát příjemné. Generála si šoupneme, oba dva generály si šoupneme zde. Tady postrčíme kavalérii. Tady. Tady moc na ní nevidí to dělostřelectvo. Dobré. Tak a zbytek pěchoty. Tak se na ně podíváme na naše kluky. Tak. Tož Italové. Co chcete? Grafika je v cajku. Takže doufám, že se nám to bude líbit. No tak. Tady máme ty granátníky. Jo, to je docela sranda na ně hodit ty granáty. To vám ukážu. Roztáhneme jednotky. Ptáte se, proč je takhle roztahují? Proč? Já vám to řeknu. Kvůli tomu, že když je máte roztažené na ty 2 řady nebo na tu 1, tak mají větší palebnou sílu. No a když mají větší palebnou sílu, tak toho víc zasáhnou. Většinou AIčko, mrkneme se tady, je má takto. Jo. A to je
dejme si ruku na srdce, to je nic moc, jo. Tady střelí dělo a mají velké ztráty. Jo, toto je domobrana, myslím. No, podle mě jo. Toto jsou řadovky už. No, neměli bychom se moc čeho bát, takže doťukáme i to vlastně i to město, protože se k ním přidalo a přijdou k ním posily. S kama přijdou, to nevím, ale uvidíme. Ale doufám, že nám nebudou střelit na Napoleona. Napoleon nesmí scípnout. État-major des généraux, à vos ordres. État-major des généraux, à vos ordres. État-major des généraux. Napoleon je prostě hlavní postava. A docela blbý. Jo, tady na nás nevidí ty děla, to je super pozice. État-major des généraux, à vos ordres. Jo, tak. Round shot is the most widely used type of ammunition and is used. Tak zkusíme s těma dělama, jestli něco vidí. Mají tam dostřel vůbec, nemají. Ale oni si k nám dojdou. A oni nemají dostřel. No, 6 liberky. Nebudem si poškozovat naše jednotky, akorát jim budou bolet uši, no. Nebudou tady střelit do země? Ale jo, vidí, ale stejně. To zkusíme. Tak co? Trefíme se. Ale jo, trefili jsme se. Výborně. Dobře, ale nic moc jim to neudělalo. Tady umřel jeden nešťastník. Tak počkáme, než k nám přijdou, nebudeme unavovat naše muže. No, nic moc nedělají. No, super v pohodě. Tady jsme krytí pod tím kopcem, tady se to odráží vlastně, ale je to pryč. Ups, to je docela blbé. Docela blbé, tady to létá blízko generála. Docela nepříjemné, řekl bych. Jo, tady si jim loupej morálka, jo, ti už prostě skoro nic nedokážou. Jo. Zkusíme udělat také bubu. Tady sice ani nevidíme, ale lámeme jim morálku. Dělám střed do nich. Auweis, tak to byl... Jo, se zvedají. Vlastně, já jim nechci jít moc naproti. Ty zmetci, tak mají to dělo dobře udělané. To je moc fajné. Nechci moc přidat tu kavalérii. A můžeme zkusit. No, už jdou blízko. Trefit. Pojďte blíž. Kupec, no. A jdou proti nám. Nebo ne? Jo, zkus to. Zde. No, tak uvidíme, co se tady vyvrví.
Zkusím přisnout mé dragony. Třeba je vyprovokuju. Tak co kluci? Aspoň tady nějaké taškařice. Hele, posily. Přijďte do kroku. Zapomněla ty posily, no. Já už budu na dostřel. Bum, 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 bum. Tam si dostávají na koule. Tak jsou já. Průšák. Neobvykle. Už pojďte, ne? A už ustupují. Jsou se lámou. Kde jsou ty sardínské děla? Tady jsou. To je lehká kořist. To je lehká kořist. Jo. Jsme přisnuli fakt dobře. To jako... Ale z tohohle chytám průjem. Toto je nepříjemné, musíme stáhnout jednotky pod kopec. Zpět. A roztáhnout je. Protože už to rozložili dělo a budou tady dělat bu bordel. Doufám, že je nestihli rozložit. Budeme sledovat naše dragouny. Jak jedou. No. Tak uvidíme. A jsou v nich. O! Skutku. Oni se vrátili. To nevadí, aspoň zabiju víc. To bylo v skutku snadné. No. Co s těmato strašákama? Bych zkusil nenápadně přesnout kavalerii zde. Fakt nenápadně. No. Jo. To je co? Dragoon, tak jo. Paznech zareagoval. Musím vyčlenit. No, ty jsou v pohodě. To bych počkal. No, oni nechci přijít.
Hurra! Nezdrhneš, nezdrhneš, ne. Křáho. We have killed their general, sir. Now they must break. Máme generála, nemá nic. Tak jo. Co, jak se mi tady daří? Chlapi do nich. No. Glorious victory, sir, is soon to be yours. Jinou no morálku. No už zdrhaj, no. Morálka je dobrá, ještě máme hodně mužů tady. No a už se lámo. I to se vyznamenali, zabili 2 generály. No to se podívám. To bude zajímavé velice. No. Myslím si, že dělostřelci dostali za uši. Nevím, jestli něco dokážou. No a už máme vyznamenané dragony. Se odpočíňte. No vyběžte trochu sem. Protože nechcem, aby nějaká zbloudila naše koule, zasáhla naše jednotky. Což by bylo mrzuté samozřejmě. A já nevím, jak dlouho natáčí. Tak se podívám. To se stane. Jako... Co vám k tomu mám říct? Nasazeno 927 jednotek, ztráty 57, přežilo 870, nepřátelů zabilo to 438. Nepřátelé dali do bitvy, nasazeli 459, ztráty 458, přežilo 1. Ach jo. Jo, granátníky, fakt? Tady nejsou. No, toto je lehce získané místo. Na toto ještě nebudeme útočit, ještě počkáme. A dáme konec tahu. Jak vidíte, je to... Sardinia. To mám obsadit, jo. Ne v protektorátu. O, hlasy mezi sebe, to mě nezajímá. Tady máme 2 jednotky. Ne, k ním. Tak. Toto zvládne. Ale teď potřebujeme trochu lepší, no, kavalérie. Jako ona se hodí, teď jsem ji hodně dobře využil, tak udělám 2 pluky, jeden pluk sem, jeden pluk sem. Napoleon. To útočí tady. Jako... Gangy. Gang. Jako můžeme jim dát akce to, ale nemají si dovolovat na nás, tak je vyrubem sami, aby jsme měli co nejméně ztrát. To teďka nejméně potřebujeme, aby nám vysekali armádu, aby jsme to prohráli, protože ten komp to je porod. Tento zahraje, já ztratím vám polovinu jednotek.
Přitom, že vy máte tu hru vyhranou. Což je docela smutné. Že ten počítat to tak zesere. Tak můžeme dát další bitvu. Jako mě to baví, nevím jestli vás. Ale tady máme perfektní pozici, no. Podívte se na to. Úplně perfektní pozice. Proděla, hlavně. Jedna baterie sem. To bude krásný výhled. Spíš takto. Tak, jo, to bude ještě lepší. A druhá baterie. Tady jsou stromy, tady jsou stromy. Tady jsou pěkné pozice na to. Úplně krásný. Vložíme. A druhou baterii dáme. No. Odložíme. Tak. Jo. Tím pádem dragouni budou ochraňovat děla. Sice proč? Ale pěchota musí na tuto stranu více, protože děla by je ohrožovala. Děla by je ohrožovala, což nechci. To se vzdala. Tak domů. Je nepříjemné. Tak, ale... Jo. Jo. Tím jsem spokojený. Tak. Jaký máte dostřel? Ti prchaj. Uráci. Střílejte prostě. To je směšné. My obsadíme město. Jsem vám vlastně nepopsal vůbec toto. No, tady si můžeme zmenšit mapu, zvětšit mapu nebo zmenšit mapu, to jste asi pochopili. Tady je hlavní menu, tady se může vypínat ten zmetek, který vám pořád do toho sere, jo, mluví. Tady je základní panel, jestli vpřed, otočit vlevo jednotku, otočit vpravo jednotku. Tady je to aktivovat palbu dle uvážení, že nekontrolujte je, ale střílíte jak chcete. No, tady naše dělo dostalo další ocenění. Tady aktivovat režim obrany, jo, takže když k ním přijde blízko jednotka, tak zdrhnou, jo. Stáhnutí prostě zdrhnete, jasné. Označení jednotek nejsou skupiny. Jednotka bude v boji útočit, jenom útok, jakože nebude střílet, ale bude jen útočit. A toto je, jestli půjdou nebo půjdou běžet, a toto jestli zastaví. Tady u té řadovky máte zapnutí čtverec, to vaše jednotka udělá čtverec proti koním, to je velice účinné proti koním, vážně, věřte mi, fakt, velice, je to velice úžasné. A toto, ne, budeme si hrát, jo. Stačí. 4 jednotky jejde. Ani ne. 5, no. Ježišmarja. Pak půjdeme sem.
zabezpečíme krídlo. Ale stejně tady jdou. Jak magoři. Po našich dělech. Jak slepice po flusu. Bože, bože, dobrana. To je prostě k dělům. Ale děla jsou celku nepřesné. Jo, tady toto by bylo lepší. Samozřejmě nám zatopali nějaké naše. Nevím, jestli jenom ono už musí zbalit. Počkej. Kartáč. Ten je až tak. Nabijte kartáč. Uvidíte to. Že vás provedu rájem. Ne, to jsem nechtěl, v skutku, to taky ne. Jo, s tím souhlasím. Počkat. Trošku. Tak. Zasahuje. To lomí morálku prostě. Tady. No, prostě střílet. Moc nejsou účinné. Vždycky byly. No, tak to už je nebezpečné. To už je le kartofl. S nima nemůžeme běhat, nemůžeme vzít. A jim zdrhneme, protože už je tady zaměstnává naše pěchota. 3 a ty dva teda. A dáme sem. Pak tu uděláme svalem. Tak. Jo, toto je docela dobrá a vtipná věc. Ten vám je ukážu. To je fakt vtipná věc. Ty granáty. Teď uděláme. Charge! Charge! Uvidíme, jak to půjde. Oh, let's fight! Oh. A to nezřebe. No, podívejte se na to. Křá, křá, a ještě jednou křá.
To je bolí, to je bolí, to je v skutku bolí. Vítězství naše, generál je mrtev. Konec bitvy. Jednoduché, prosté, zábavné, masakr. Ale vítězství je naše, což je docela fajn. No. Ztratili jsme docela mužů, ale míru milovné. Nebudeme zmrdit. A obsadíme normálně tohle. Jo, ty se doléčují, což je OK. Co je tady? Zásobárna, to je dobrý nápad. Toto je docela pěkná věc, jo, tady se budou rychleji doplňovat jednotky. Tomto, jo, a tady je, myslím, ještě... tady se postaví i ten sklad na zbraně. Na muškety. Takže to bude ještě výhodné. A doufám, že to tentokrát to zapíchneme a uděláme ještě jednu bitvu. Dám konec tahu a zaútočíme na kony. No vidíte, tady je to docela nepříjemné. Tady je to nepříjemné. Kapitulovat nechtějí. Ale tohle jsou domoobrany, s nimi bychom si měli poradit hravě. Jo, půjde v pohodě. Teďka je to akční díl, ten minulý nebyl moc akční, to bylo jen udělej toto, zmetku nebudeš hýbat s kamerou, jo, ale podívejte se na to teďka, jako pro někoho je tato hra nuda. Jo, někteří lidi jsou daní na střílečky, strategie, logické hry a takové věci. Ale tato má všechno v jednom. Logické, masakr, to jsou ty střílečky a to bych vám tomu ničemu řekl, no. No tady je to docela blbé, no, tady v tom městě. Nemám rád bitvy v městech. Ale odčleníme se na tento kopec. Tady budou dělat. Ale rozložíme až zde. A my si počkáme, vlastně oni na nás nebudou moc střílet. Jo, to je úplně perfektní pozice. Dragouny, teda Cuirassiers dáme sem, aby bránili tyto děla. Vím, že to není třeba, ale já to dělám, je to lepší, jistější, generála šupneme za kostel, aby na něho nemohli dělat. Jo, to půjde. A toto, ty to rozložíme takto, to je dobré do polí. Takže oni tady budou hlídat tento bok, tento sektor. Budou hlídat tento sektor, kdyby nějaký šupák nechtěl nás oběhnout zleva, mojí levé, a z jeho pravé. A jinak tyto dáme, nechcou se, dobře, tak je tady rozložíme. Jo. Toto zní jako plán, no. Hlavní priorita bude obsadit ulici, tuto hlavní. Protože tady bude největší boj, tady bude tepna. Ale co my musíme rychle udělat, je rozložit děla na tomto místě. Jo. To je v pohodě. A nebo můžeme vyčkávat, až k nám přilezou. Podíváme se na ně. A už se hýbou. Už jdou na nás. Už vyrážejí. Tak co, už jste tam? Skoro. Jako fakt toto je perfektní výhled na ty paznechty.
Jo, než k ním dolezou, tak prostě tady už je začnu balit, jo, a tady mám jízdu, takže jich můžu rozsekat, jo. Takže vůbec se nebojím. Tak, dojďte. Už tam skoro jste, chlapci. Tak, a teď dám rozložit děla. Rozložit je. Otočit. Tak, a jaký máme rozstřel? Docela. Ale máme pokrytý tento sektor, tento. Jo. Ono to dostřelí dál samozřejmě, ale ono jim to neuzná. Přímo do ní to spadne, ne? Važe? Dobře, ne. Tak zdrhají z téhle strany. Očekávám, že půjdou na nás. Tudy. Co? Zrychlím čas. Počkej. Dělíčka. Pojďte sem. Zvědavý, kam ti pazneš, ti půjdou. Dobře, půjdou sem. My je tu přivítáme. Jste vy dva. My je tu přivítáme. Takovým pěkným způsobem. Ale pronto. Jo. Tady máme 3 půlky. Pošleme tento kopec. Co jste? Marse. Jo, jak tak ten čtverec vypadá, akorát jinak trochu. Dobré. Pohodě. Počkej. Víte to, co já? Ano. Tak, uvidíme, jestli generála zasáhneme přímo do palice. Chlapci. Jo, choďte tam, kde to buchlo. To se mi líbí, taká inteligence u nich. Ale tohle mě docela i štve v celku. Když vlastně zabijete generála, ta morálka se jim zlomí, to je výhoda pro nás. No ale toto bylo pěkné. Toto bylo pěkné, to jich vzalo. Jako jestli tohle dělali fakt ty děla, tak klobouk dolů, prostě to je masakra od zní potvora. Výborně, to jsem chtěl zacílit celou tu dobu. Nemusíme do nich teďka střílet, střílíme do nich. To se nám líbí, tak to je správně. To můžeme zkusit pálit. No na ně nevidíme. Opakuji, prostě toto nemám rád. Ale co to tady je? Umělá inteligence nás obchází. Pojďte se. Přisunu chlapy tady. Jo, tady dostáváme trochu čočku, tady nás umřelo trochu více. Vidíte, padlí francouzští hrdinové, vojáci. Krve tu moc není. Napište, jestli tam chcete krev. Masochistí. Střílejte. Zabít! Let's fight! Tak. Tady je to docela nepříjemné. Řekl bych. Já jsem v pohodě. Prostě po těch, co ustupují. Úplně v pohodě, pohodka. Tady to, jak si buchlo, já to nebyl.
Jo, ta morálka si jim tak láme, to ani není hezké, jak si jim láme. Tady jde vidět, že ta domoobrana prostě, ne, to je řadovka, to je řadovka. Dobře, děla jsou v celku v ohrožení. Ale tady dostávají mravenci za uši, to my nepotřebujeme. Pojdeme. Tady dostávají mravenci nějací, potlamně. A to my nechcem. Kruci písek, který měl, když nás přesunout, jaké může. Fakt vysunout. Generála. Sem. Pronto. Oje. Tož. Zkusíme to udělat. Hurá! Jeba je! Ježišmarja. Já jsem nutný. To ne, vy si střílíte do vlastní výkrytky. Bože, idioti. Ti dostali záhul, no. Chudáci. Jich umřelo hodně. Oni jsou bossy? Oni jsou bossy! Kurva. Jak to, že jste bossy, chlapi? Si děláte prdel. Fakt, oni jsou bossy. To jsem si ještě nevšimnul. No, ale to bylo i fakt ve historii. To fakt, oni ti ta italská armáda, no, francouzská armáda v Itálii, byla pěkně blbě vyzbrojená. Ona dostala koně, ona měla jezdectvo, ale ty koně musela sníst, jinak by umřela hladem. Jo. Takže je to docela smutné. Toto se mi nelíbí, tak tu přisunu své chlapíky. No, tyhle rozkusaj. Teď to je rozkusaj, jak řešit. Trošku je stáhneme. Zase. Ten domek dostává zabrat od nich. Podívejte se na to. Ten domek prostě, ten musí vydržet strašně moc. To je prostě úcta k domku. Dobře, zkusíme to jak u bitvy u Waterloo, jak ten britský generál počkal za kopcem, až ta národní garda, ne, ta stará garda, Napoleonova nejlepší garda, co měl, která nikdy neustupovala, tak ta tam ustoupila, ta vlastně, tam byl jak když taky kopec a on čekal, vlastně, on čekal, až oni výjdou a vlastně on je postřelil jak zvířata. On je prostě rozkouskoval, rozklohnil. Vydrhněte. Píču, nebudu vystupovat.
Dostávali ranku. My jsme dostali ranku. Takže já víc co řeknu na toto. Tato jednotka nám zřejmě ustoupí. Chudáci bossy. Tíhle parchanti mají boty. Ukradněte mrtvolám boty. No. Teď jsme jak si doběhli. CC atak. Jaj. Jsou úplně svěží, jsou úplně. Hele, dělá. Křách. Ježišimá. Ještě tu něco bylo. No páj. Myslím si, že má kavalérie se s tím Rabi poradí. Ne, kavalérie ne. Tož, dáme je sem. Máte boty? Máte boty? Oni mají boty! Ti budou chvalit. Národní garda. No. Zabijí mravence. Tak já rád neříkám. Tady chytají prostě rány jen mravenci, jo. Tady jsou ti. Ale jo, dostávají do kebule. Dobré. Tady necháme střílet, ať se zabaví. Trošku ať se zabaví, ale já strašně dlouho natáčím už, no. Už bych to měl jak si ukončití. Až dojedeme tuto bitvu, tak nebojte se. Nevím, jestli se mě dívá, ale mě to baví, tak držte. Tak jo. Atak! Aby oni nestříleli. Umřej nám, muži, ne! Tohle jsou Prušáci, ale toto je Francouz. Už jsou piči. Švih je tou šávlí po zádech. Konec bitvy. Tady jsem si dal docela zabrat. Tady mi dali docela podržce. Sice jsem měl ztráty 189, ale bylo to docela dobré vítězství. Jako, když se podíváte na ty čísla, kolik jich umřelo, tak to je uspokojující. Dáme mírová okupace, aby na nás nebyli nasraní lidi. Co můžeme udělat? Aby nám z toho šly lepší peníze. A nebo udělám zásobárnu. Taky zásobárnu. Určitě zásobárna. V této misi v Itálii se nám určitě bude hodit jen ta zásobárna. Protože fakt budeme umírat. Blbě se to říká, ale budeme umírat. Toto bude naše hlavní téma, výroba jednotek. Jako fakt. Národní garda, bez bod. Takže náš úkol je. V tomhle partu jsme obsadili 2 města. A v příštím partu bych chtěl, ti to nám nic neudělají, počkat, diplomacie. Můžeme se ještě mrknout do diplomacie, kdo nás má rád. Jo, jasně, protože nelze obchodovat, kapitalisty jsou v této domské oblasti, aha, už mají maximální. S těma válčíme, Benátky, ti nás moc nemají rády. Frantíci jsme my. Taky moc, nic moc. O jo, no.
ti Sardiniané jsou tady vlastně jako hlavní stát, tak jsou vlastně tady Benátky. No, mám v plánu obsadit tady ten Turín a Alessandriu, jo, tohle obsadím a možná se vrhnem i na Naura a tady na Aosta, nebo nějak tak. Prušáky, tedy Rakušany necháme chvilku být. Rakušany, toto už nejsou Sardiniané, toto jsou Benátky. Teda Rakušáky necháme teďka být. A musíme vyřídit tyto paznechty. Jo, obsadit je. I když nám budou nabízet mír, ne, já jsem jim jednou dal mír jakože kývl, oni si tady vyrobili celou armádu a dělali mi tady bordel, jo. Já měl vlastně obsazené toto, celkově, tak. A dal jsem jim mír, tady měli jediné město a oni začali dělat bordel, no. A takže jsem musel celou jednu velkou armádu přesunout sem, abych je vyřídil. Takže, jdeme si uložit hru. Uložit. Venden. No. Tak. Venden Napoleonem. Uložíme to, návrat do hry a ještě zkontrolujeme, jestli je to uložené, to radši dělejte. Venden Napoleon. Je to v pohodě. Takže můžeme se vrátit do hlavní nabídky. A já si tedy s váma loučím, páni a dámové. Kurva. Páni a dámy. Doufám, že jste si tenhle díl Napoleon Total War užili. Já jsem si ho teda užil, mě to bavilo. Příští díl nevím, kdy natočím, ale budu se ho snažit co nejrychleji natočit. Doufám, že mě podpoříte odběrem či lajkem. A doufám, že se na mě budete dívat dále. Zatím ahoj.